Otázku, proč stárneme a hlavně, jestli je možné toto stárnutí zpomalit, si lidstvo klade už od nepaměti. A musíme si přiznat, že o stárnutí toho zatím moc nevíme. Halančíci východoafrických savan slouží jako modelový systém pro výzkum stárnutí v mnoha laboratořích po celém světě. Důvodem je jejich rychlý životní cyklus, kdy na výsledky experimentu nemusíme čekat roky, ale jen měsíce. Tyto ryby obývají dočasné tůně v africké savaně a hynou nejpozději v období sucha, kdy tůně vyschnou. Život v zajetí není o mnoho delší než ve volné přírodě. Jejich životní funkce jsou geneticky naprogramovány tak, aby maximalizovali růst a rozmnožování během co nejkratší doby. V této studii jsme srovnávali rychlost stárnutí u 10 populací blízce příbuzných druhů, které žijí v různě suchých oblastech a jejich tůně tak existují po různě dlouhou dobu. Potvrdil se náš předpoklad, že populace ze suchých oblastí mají kratší délku života již naprogramovánu ve svých genech. Naopak populace z vlhkých oblastí žijí i v zajetí výrazně déle. Studie ukazuje, že selekční tlak prostředí opravdu určuje délku života jednotlivých populací, ale také rychlost, kterou ryby z jednotlivých populací stárnou. U halančíků ze suších oblastí se začaly dříve objevovat degenerativní změny ve tkáních a tím se snížila jejich funkčnost. To je nesmírně zajímavé, protože to umožňuje porovnat genetické rozdíly mezi populacemi a pokusit se objevit ta místa v genomu, která mají zásadní vliv na délku života. V současné době je již dokončeno sekvenování genomu těchto halančíků pro další srovnávací studie. Samotné odhalení funkčních rozdílů na úrovni exprese genů nebo jejich modifikace je však ještě běh na velmi dlouhou trať. Studovat stárnutí na rybách se na první pohled může zdát extravagantní, ale na druhou stranu fyziologie ryb a člověka není zase tak rozdílná a na rozdíl od myší se u halančíků dočkáme výsledku experimentu v podstatně kratším čase.